na svažitém terénu západního okraje údolí Malé Hané, asi 16 kilometrů severně od Boskovic, se rozkládá Borotín. Ačkoliv je pravděpodobné, že Borotín byl založen někdy v první polovině 13. století, poprvé se připomíná až roku 1365 v osobě jménem Budko z Borotína. Budek v Borotíně sídlil a tak je pravděpodobné, že to již tehdy stálo vladické sídlo. První výslovná zmínka o tvrzi je až z roku 1398, ale o její poloze a podobě nemáme žádné zprávy. Dle ústní tradice stála na návrší Krky, které mohlo být osídleno již v dávných dobách. Je též možné, že tvrz stála na místě dnešního zámku. Rozvinuté zemědělství určovalo historii, ale i přítomnost obce. Víte, že v obci nalezneme například jednu z největších návsí na střední Moravě? O významu zemědělství svědčí výstavné zemědělské usedlosti po obou stranách návsi. V jejím středu postavili místní občané památník svým spoluobčanům, kteří padli v první světové válce. Na horním konci návsi u rybníka stojí rekonstruovaná pozdně barokní socha svatého Jana Nepomuckého. Dominantu obce tvoří zámek na horním konci návsi ve volném francouzském stylu, který vybudoval v roce 1753 Jan Václav Xaver z Freienfelsu, olomoucký světící biskup. Nyní je zámek zrekonstruován a slouží jako dům s pečovatelskou službou pro seniory. Vedle zámku stojí pozdně barokní kostel povýšení svatého kříže, který byl postavený v letech 1786 až 1788 a poslední oprava je z roku 2011. V interiéru nalezneme typickou barokní výzdobu a zajímavé vitráže. Za zámkem se nachází multifunkční dům se sídlem obecního úřadu, České pošty, obecní knihovny a v první patře malý a velký sál. Multifunkční dům prošel rekonstrukcí v roce 2014. Obec má svůj obecní znak. Štít je dělený červeno-stříbrno-modře. V horním poli je zlatý tlapatý kříž. Uprostřed se nachází modrá švestka na zeleném stonku se dvěma listy a v dolním poli je umístěna stříbrná šestihrotá hvězda. Motivy kříže a hvězdy byly převzaty ze znaku rodu Freienfelsů, který Borotín vlastnil od konce 17. století. Švestka symbolizuje místní ovocnářství a tradici pálení slivovice. Slavná borotínská pěstitelská pálenice má více jak 70-letou tradici. Občané zblízka i zdaleka mohou proměnit svůj kvas v kvalitní destilát. Borotínskou slivovici ochutnal při návštěvě Prahy i bývalý americký prezident Bill Clinton spolu se spisovatelem Bohumilem Hrabalem. Pro svou výhodnou polohu, chráněnou před severními větry, je Borotín od nepaměti znám jako ovocná zahrada Malé Hané. Na východním svahu Borotína se rozkládají rozsáhlé ovocné sady, kde jsou vysázené hlavně švestky, jabloně a višně. Borotín v současnosti učinilo známým především jedno z nejhezčích arboret u nás. Bylo založené v roce 1975 a rozkládá se na ploše 4,5 hektaru. Postupně zde bylo vysázeno téměř 3000 druhů rostlin. Laiky i odborníky zaujmou zejména ukázky úprav zahrad různých národů, například japonské a čínské, bonsaje, alpiny s jezírky, vodní stěna a pavilon se střešní zahradou, v kterém bývají umístěny suché dřeviny a květiny, ale i bylinková expozice. Již tradicí se staly prodejní výstavy, které lákají nejen zahrádkáře, ale i obyčejné obdivovatele květin a zahradních rostlin z širokého okolí. Výstavy se konají pravidelně 6x ročně, od března až do prosince. Zajímavostí je i pohyblivý vyřezávaný betlém, který je vystavený v domě u vstupu do arboreta. Obec může návštěvníkům nabídnout řadu zajímavostí k odpočinku i poznání.
Vedle již vzpomínaného zámku či arboreta je to v létě místní koupaliště nad obcí, od nějž je překrásný výhled do úvalu Boskovické brázdy. V letních měsících pořádají místní společenské organizace na výletišti u koupaliště taneční zábavy a sportovní soutěže. Přijeďte i vy, jste srdečně zváni.